Už je to 20 videí od prvního videa na mém kanále. Rozhodl jsem se teda, že to 21. věnuju zase hlavnímu hrdinovi z Pirátů z Karibiku, Jacku Sparrowovi. S kým trávil hodně času? Cestoval časem tak moc, že tím narušil časoprostor? Kdy se poprvé setkal s Davem Jonesem? A jaký mocný předmět dostal od svého otce? Pokud dáte like a odběr, tak se to všechno dozvíte v dnešním videu. A doporučuji se dodívat až do konce, protože právě na konci se dozvíte důležitou informaci o jedné osobě, která vám úplně změní pohled na ni. Teď už ale jdeme na video. Minule jsme skončili u vyplutí Jacka s jeho posádkou do Yucatán Peninsuly. Pokud se první video neviděli, určitě to napravte, odkaz na ní je vpravo nahoře na kartě. Pokud jste si ale mysleli, že by se tahle návštěva obešla bez problémů, tak jste se mýlili. Jack se svojí posádkou se stali hlavními podezřelými z krádeže medailonu Slunce a hvězd a byl jim zakázán vstup na ostrov. Jack si to ale nechtěl nechat líbit a rozhodl se najít pravého viníka. To se nakonec povedlo v hotelu v New Orleans, kde našli Madame Minuit. Ta však o amulet nechtěla přijít a bojovala o něj. Trefila s ním Jacka do zubů, které se ze zlatých změnily na bronzové. Jackově posádce nakonec pomohl uniknout otrok Madame Minuit Tim Hawk, kterého Jack poté přivítal jako nového člena posádky Barnacle. Mám jenom jednu ruku a chromou nohu. Budeš sedět v lodním koši. O pár okamžiků později byla Barnacle napadena lodí La Fleur de la Mort, kapitánky Lori Smithové, dlouho ztracené matky Arabely Smithové, která byla členkou posádky Barnacle. Posádka byla teleportována do ciziny, kde musela čelit Silverbackovi a Leftfoot Louisi. Kdybyste chtěli celé video jenom o teleportaci, určitě si o ní napište do komentáře. A taky samozřejmě nezapomeňte dát odběr, abyste o něj pak nepřišli. Jejich útoky na posádku pak zastavila Laura, Jack jim ale pořád nevěřil a taky začal odposlouchávat. Zjistil, že mají v plánu vést na lodi vzpouru a tak se s nimi dal do boje, při kterém ukradl Silverbackův drahokam. Když ho spojil se svým medailonem, tak Silverback i Louis zmizeli a mohl se tak vrátit zpět na Barnacle. Laura si však svou dceru nechala na La Fleur de la Mort. Poté se však Jack ještě jednou vrátil do New Orleans, kde se ještě jednou setkal s Madame Minuit, Silverbackem a Leftfoot Louisem, kteří se sformovali do obrovského tříhlavého hada, kterého Jack stěží porazil. Poté, co byl medailon Slunce a hvězd zničen, se Jackovi zuby staly zase zlatými. Všichni z posádky lodi Barnacle se po tomto dobrodružství rozhodli vrátit domů a na lodi tak zůstali jen Jack s Fitzwilliamem Daltonem III. Tahle loď není pro dva kapitány. Ze zátoky nevyplujete. Protože ale mluvíme o Jackovi, tak tu máme samozřejmě hned další dobrodružství. Loď byla napadena bludným Holanďanem a Jack se poprvé potkal s Davem Jonesem. Ten chtěl získat Fitzwilliamovi hodinky, které uměly zastavit čas. Jack s Daltonem za pomoci nich však unikli na nejbližší ostrov. Poté, co zde byli několik dní, však byli chyceni a uvězněni ve vulkánu, kde měli být obětováni Chantico, astécké bohyni ohně. Znovu však unikli za pomoci hodinek a utíkali do astéckého chrámu. Čekalo je však nemilé překvapení a to, že se nacházejí na ostrově Isla Esqueletica, kde je Stone Eyed Sam pořád králem. Byli chyceni a předvedeni k němu, ale znovu utekli za pomoci hodinek. Po takové spoustě použití hodinek, které narušují časoprostor, se ale na ostrově objevila spousta prehistorických tvorů. Stone Eyed Sam vlastnil Cortézův meč a aby toho nebylo málo, tak kapitán Torrance byl u ostrova a chtěl se pomstit Jackovi. Chantico Jackovi a Fitzwilliamovi řekla, že mají 12 hodin na to, aby to všechno vrátili do pořádku nebo je zabije. Poté, co se dostali do vulkánu tak, že osedlali pterodaktyla, si uvědomili, že na tohle budou potřebovat magii, kterou umí Tyadalma. Vydali se tak zpět k Barnacle za pomoci lodi, ve které měli hlavu, aby mohli dýchat. Tohle je samozřejmě nesmysl a mohli jsme ho vidět i v prvním díle. Je to bláznovství, anebo geniální. Tohle se opravdu nedá od sebe snadno rozeznat. Můžete se kouknout na video, kde jsem vybral největší chyby z Pirátů z Karibiku Prokletí černé perly. Odkaz je vpravo nahoře na kartě. Chvíli potom, co se na Barnacle dostali, je však zajmul David Jones a odvedl je na bludného Holanděna. Tam narazili na Tyadalmu, která jim dala radu, jak se všech problémů zbavit a pomohla jim pryč. Měli dát hodinky někomu, kdo se ocitl v současnosti díky chybě v časoprostoru, ale normálně by tu existovat neměl. Ten pak má tyto hodinky upustit a vše by se mělo vrátit. Když se dostali zpět na ostrov, tak už jim zbývala jen jedna hodina. Mezitím probíhal souboj o Cortézův meč mezi Stone Eyed Samem a Torrancem. Jack se rozhodl, že upoutá jejich pozornost a připomenul jim, že s ním mají nevyřízené účty.
Stal se z toho tak souboj tří pirátů, při kterém Cortezův meč několikrát změnil majitele a Jackovi se mezi tím povedlo hodinky obmotat kolem Samova zápěstí. Poté, co zazvonili po 12. mu je Tyjadalma strhla ze zápěstí a čas se rychle vrátil zpět do normálu a ze Stoned Eyed Sama zůstala jenom kostra. Tyjadalma se poté setkala s Davem Jonesem a Chantico a Jack s Fitzwilliamem se jí uklonili. Jack si však poté všiml v dálce pirátské lodi a spanikařil. S Daltonem se vrátili na Barnacle, odkud viděli, že tato loď je pronásledována britským královským námořnictvem a východoindickou obchodní společností. V ten moment Fitzwilliam vzal svůj meč a dal ho k Jackovým zádům. Prozradil mu, že celou dobu pracuje s královským námořnictvem, aby dostihli a zajali Jackova otce, kapitána Edwarda Teaga. To se ti zdá, hochu, moudré? Skřížit zbraň s pirátem. Pokud vás tohle překvapilo, tak ještě neodcházejte. Čeká na vás ještě jedno velké překvapení. A pokud se vám video líbí, nezapomeňte mu dát like a kanál podpořit odběrem. Nic vás to nestojí a když tak ho můžete vždycky zrušit. Díky. Fitzwilliam P. Dalton III. Pracoval pro britské královské námořnictvo a dovedl admirála Lawrence Norringtona Jackovi a jeho otci. Jack s Teagem byli z lodi strážce zákoníku Misty Lady posláni na Norringtonovu loď. Na té však už byl Teagův přítel a milovník rumu Joshi Mee Gibbs. Ten osvobodil Jacka i jeho otce z posádku. Jack potom chtěl vyplout z Barnacle, ale Fitzwilliam se tam objevil a dal se s Jackem do boje. Mezitím si však útěku všimlo britské královské námořnictvo a začalo útočit na Misty Lady. Zapněte plachty a udělejte pořádek, ty je jenom mít na dost střelděl. Fitzwilliam z neznámého důvodu uposlechl příkazu Edwarda Teaga a nakonec tak on, Teag i Jack skončili v admirálské kajutě. Začala však bitva mezi dvěma posádkami a také duel mezi Jackem a Fitzwilliamem. Teag začal bojovat s admirálem Lawrencem Norringtonem a nakonec ho srazil dolů. Jeho syn James se lekl, couvl a přepadl přes palubu. Edward Teag ho ale zachránil a za to byl taky pak James od otce potrestán, protože Lawrence nemohl snést, že byl jeho syn zachráněn pirátem. Později se Jack od Teaga dozvěděl, že Fitzy neboli Fitzwilliam jednal tak, jak jednal, jenom protože měl na ruce prsten, který donutí každého plnit cokoliv, na co si ten, který ho ovládá, vzpomene. Jackův otec dal tenhle prsten svému synovi a odvezl ho na Isla Hermosa. Jack si pořídil novou loď, ve které bylo místo sotva pro dva lidi a vydal se za dalším dobrodružstvím. Jestli se chcete dozvědět, za jakým dobrodružstvím Jack vyrazil, napište do komentáře Jackie, abych věděl, že chcete další díl. Budu rád za každý like a odběr a uvidíme se u dalšího videa na kanále Perla v lahvi. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.